tak ku podivu ten telefon jako si s tím mají jakž takž poradí. Pozor, začíná trošku víc foukat, jo? Přidat, anebo radši přistát. Ne, to normálně. Tak přistáň. A nic nedělá, teď to mám to samodech takhle. Krásně jsi přistál. To ten větr tak zbrzdil. To je pravda, že radši přistát, než se pokusit o návrat a havarovat. Protože mě už, ono fakt, jestli je to tím, jak je to lehký, já mám plnou výchylku na křidýrkách a mi to kolikrát jde rovně. Hmm. Prostě právě mám s tím,